Čus lidi, vítám vás u dalšího dílu z Minecraft Dungeons. Dneska nás čeká druhé DLC s názvem Creeping Winter, pokud se nepletu. No, ono to tu není napsané. No, měl by se to jmenovat Creeping Winter. Každopádně, za tu dobu proběhlo ještě s tím zároveň s tímhle DLCčkem vyšel free update, mám pocit. A tady by měly být nějaké nové věci, jak vidíte okolo. Takže se ještě podíváme na to rychlosti. Máme tu týpka, Village Merchanta, který prodává common a rare itemy. Toto je jako za co? Zajímavý. Takže tohle je zase free, za to, že osvobodíme villagery. OK. Defeat Arch Villager on Adventure. Instant letters and instant dinner of me item to dream. Počkat. Ok, zajímavý. To je cool. Máme tu pak Gift Wrapper, což je tež hodně cool. Tohle je dobré na multiplayer hodně, můžete si posílat itemy. Tohle se mi líbí, že tu to přidali více. Tady ten merchant prodává už jakože lepší itemy mnohem. Nechcem je Evoker. Jo, to jsem, já jsem teďko chvilku hrál, takže jsem zabil dva Evokery. Ale tohle to je v pohodě. Když tu hru začínat od začátku hry, tak tyhle věci se odemknou hodně rychle. Mystery Manchant. Jo, a tenhle podává Mystery Boxy a musíte zabít. Jo, enchantované moby. OK, za poslední je 2500. To není tak hrozný. Když hrajete tu hru, tak jak říkám, tohle v klidu docela. Jo, přesunuli panáka sem. OK. Dobré. Nevidím už žádný výkřičník na mapě, což znamená asi, že můžeme jít dál. Získal jsem nějaké nové věci, ještě teď za kamerou, jak jsem říkal. Zaprvé máme Slayer crossbow, kterou bych si rád vzal. Taky jsem získal Nightmare Bite, což vypadá hodně cool. A ještě si můžeme vzít místo našeho armoru, co máme ocelat armor, co získali minule. Máme nějakou damage reaction a fast roll, tak si můžeme vzít další damage reaction a melee damage. Což využiju pravděpodobně, protože proč sakra ne, změníme trochu gear, že jo. A taky jsem mohl všecko selvinout za kameru, no to už je jedno, to jsem neudělal ani minule. Takže to udělám potom na konci dílu, když tak selvinujeme to ty věci, ať vyměníme trochu, i když tam byly dobré věci, tak hej. Něco si enchantneme a jdem na to. Bonus shot. Co to je dál? Power, určitě power chceme. Nejdřív chci kupnout ty kosy. Máme tu Weakening, Echo, Thundering, tohle je slabý, tohle je docela cool, a Dynamo. OK, více damage, když dáme roll, ha? Možná... Nevím, co je dobré, co je nejlepší. Asi ten Freezing. A dál tu máme commit. To moc nemusí, no i když. Wounded enemies. Weakening. Tohle je dobré, tohle vím, že tohle jsem používal hodně na jiných zbraních, myslím, takže to je dost dobré. Tady můžeme použít ještě něco, tady určitě multishot. Tady máme jenom recycler. OK. Víc šípu, proč ne, to potom když tak si vemu. Electrified, tady máme na tomhletom, Acrobat, Reduce Cooldown Between Rolls, tohle je hodně dobrý. Kdybych to měl na třetím slotu, tak si to asi využiju. Ale použijem Electrified, protože mám rád Electrified jako efekt. OK, to je všechno. Tak jo, jdem na to. Jak jsem říkal, Frosted Yord. Fjord, sorry. Power na to máme, takže jdem na to. Máme tu nový enemáky, zmrznuté zombíky a samozřejmě medvědy. Tohle bude cool, vůbec jsem to samozřejmě nehrál ještě, takže budu stejně asi na to koukat jak vy, co tady všecko je.
When the orb of dominance shattered, it split into powerful shards that spread across the overworld. A shard fell upon this unlucky land, and a creeping winter is now consuming this once lively place. Until the shard is destroyed, the devastating frost will continue to spread, smothering all life in snow and shadow. OK, vypadá to, že trochu zasekaná byla ta cutscena z nějakého důvodu na konci, to jsem nepobral. Každopádně budem klasicky pokračovat, budem to dělat zase jak minule, dělal jsem to po misích, pokud se nepletu, takže pokračujem v tom, jak to dělá. Rovnul jsem? OK, to já jsem se asi zasekl slab. Tak jo, vypadá to, že jsme v nějaké vesnici někde. A napadla je tady Creeping Winter, nějaká... nebudu to ani se snažit překládat, protože snažit se překládat creeping radši nebudu zkoušet. No to bude klasicky stone, to vypadalo jako ten, tyjo. Blackstone, z nějakého důvodu jsem si myslel, že tady je. Můžeme do těch domů? Vypadá to, že do některých možná můžeme. To je cool. To cením. Možná do všech dokonce. Hezký, tady má nějaký batoh nebo co to je? Sáňky tady. Oh, tyhle ty duální kosy, to vypadá, že se mi bude líbit. Pěkný zlato tam peče, to je hezký. Ježiši. Tady jsou i zajíci. Cute. Oh shit, tenhle dům je trochu... In the flames. Dá se nějak dostat do něj? Jo, zadem. Nechci jen ten čbán, hoši, uhasit vám to asi nepomůžu, sorry, hasičskou hadici jsem zrovna nechal doma. Ale můžu se zbavit té zimy, pokud to půjde. Pokud to je cíl mise teda, pokud ne, tak jenom máte smůlu. On po mně právě hodil sněhovou kouli. Pustý. Dáme si jedna ve jedna, hoši. Se sněhovýma koulema. Jo, by the way, ještě něco. Na začátku jsem sice... Mě si vybavil tyhle nové věci, ale ani jsem se nekoukl, co na nich je. Co máme na tomhletom? Sakra, řekl bych, že Poison Cloud. Sorry, králíčku. Je mi to moc líto. Z něj padlo maso nebo chleba? What the heck? OK, sakra. Tak jo, na tomhle teda Twin Blades of Nightmare, Bites, Drip, Deadly Venom. A OK, takže Poison, jo, Poison Cloud, Dual Wield, moc pěkný. A tohle má Chance of Ricochet a Powerful Shoty. OK, to bychom tež mohli testnout, máme sice 20 čípů, ale hej. No dobré, to bylo normální. Je to klasická crossbow, typuju. Prostě vyšší damage. To řeknu, tuhle crossbow mám nejradši. Dobrý dosah to má. Rozsah jsem spíš myslel. OK, medvědi útočí na mě, to je zajímavý. Hrajem na lehčí obtížnost, by the way, jo. Kromě, sice jsme na levelu 7, ale já už jsem trochu přelevlený a ještě jsem si nesvičnul obtížnosti. Protože vím, že ta další až od nějak levelu 40 a na to ještě nemám gír. A taky se mi to nechce dělat, protože bych tu pak umíral a musel bych to natačit znovu, protože bych tu chcípl hodněkrát. Chápeme se. Řekněme, že hraju na easy teď v tuhle chvíli, jo. Nebudu nějak fejkovat, že jsem dobrý v týhle hře a mám velkou damage. Hraju na lehčí obtížnost. Musíme jít... kudy? Rovně? Vrchem? Asi vrchem. Tak zkusíme jít... Teda vrchem. Rovně. Tudma. Já jsem myslel, že vrchem půjdeme my teďko. Stupid. Zmrzne. Ej, ale to mrznutí funguje docela efektivně s tím jako sama. Minus. Ne, parazní to maso. Pečené. Hustý. Všechno? Tu nic není? Oh, hej. Je tu učban. To je fakt super. Gimme that. Potřebuju nějakou měnu na to, abych mohl... si koupit Claymore, který nepotřebuju ve vesničce u villagera, který mi nechce nic dát, sice už jsem zachránil určitě přes toho tvojich kámošů, ale
co, když si myslíš, že ne, tak to necháme, z můj dobré vůle. Už jdem slidovat, baby. Tohle je cool, tohle mě baví. Ne, já ho trefil, sakra, sorry, Médio. To jsem nechtěl, mi to moc líto. Jo, vím, že když dáme Rachetly. Jo, já jsem hrál totiž, jak jsem hrál předtím, jsem hrál před chvíli, jak jsem hrál jednu mapu, tak tam vím, že jsem měl ten efekt, že no, měl jsem vlastně efekt na luku, že střílím jenom ohnivý šíp a ta Rachetla nefungovala, takže jsem měl pocit, že jí znerfnuli nebo tak něco, a vypadá to, že funguje furt stejně. To je dobře. Trefil jsem se, vypadá to, že jo. Nice. Pečené ryby dokonce, moc pěkný. To padá z toho medě, bych řekl. Zoinks. To je cool. Nechápu, jak si někdo může stěžovat na tohle DLCčko, tyjo. Doslova 5 Eček, tyjo, jenom. Z celkové ceny Hero Passu. A všichni si stěžují, že to je krátké určitě, nebo taky nějaké věci. Teda ne, že bych to věděl jistě, ale typu, že si lidi stěžují, jako vždycky. U toho prvního si teď stěžovali, pokud se napletu. Z nějakého důvodu mě neznámého. Tam vás je hoší. A on je mrtvý, ups. Moment, já dostanu speed boost, když si dám dodge? Vypadá to tak. To je hodně cool. Co je to tady? Dám nic. Můžu asi nahoru? Jo. Takže to nic, to můžeme zpátky nahoru vyjít, ok, tak cool. Slide. Tohle je cool. Tohle mě baví. To slidování je hodně super. A dostali jsme achievement nějaký, smooth operator. Shit, to byl fakeovej hajzl. Nová boss music, moc hezký. Archanti. Pěkný miniboss. Pěkný miniboss. Hele, začíná se tu stmívat trošku. Vypadá to, že ale na videu je to v klidu. Jo, tady totiž arena, ok. Moc hezký dřevo, tohle je luxusní dřevo. Nevím, jestli to je jenom jako, a to je jako bark asi, jenom jako že kůra. Typ kůry, ale vypadá to moc pěkně. Co to? Oh shit, to je ta nový útok. Kdo to používá? Ten modrý týpek asi? Co jsme tu viděli? Co jsem už dva zabil, ani jsem z toho nevšim pomalu. To byly jenom dva? Asi jo. Smutný. Okay, já už jsem chtěl jumpnout dolů. To by byl parkour, tyjo. Umři. Sorry, já jsem jenom chtěl jít rovně. Level up. Ne. Hele, tady něco možná... Ježiši, zase jsem hitnul medvídka, ale to je jedno. To je iglu? Co tu opočit? Je dungeon možná? Hold up. To je hodně velký iglu. Někam to tady vede dokonce. Jo, ono to fakt někam vede, tak to si děláš srandu.
OK, co se děje? To je jako místnost jenom fight? Asi? Zajímavý. Cool. Nice. Shortbow. Nepotřebuju, ale děkuji. Zajímavý. Jen taky malý dungeon tady. V Igloo jeden. Proč ne? Všechny random fighty jsou vtipný fighty, ty umři. Jak se rozprskne. Hobič, trochu jsem se chtěl boostnout, ale teď mi došlo, že ještě. Kudma musíme jít doleva, teda doprava. Hele, tady další. Hele, tohle je jeskyně. To jsou cave spidery dokonce, ty cave spidery už jsem nějakou dobu neviděl. A tohle je novej look, co jsme teď dostali. Počkat, na to bych se podíval. Tady trhliny, hej, to vypadá moc hezky. Týpek je schovaný za shooterem. Díky. No, nemůžu se podívat. Musím jít někde do bezpečí. Proč jsou tu slimeové? Sice to moc nedává smysl, ale... Whatever I guess. Takže to je asi fakt jako mini dungeon, to je cool. Bojoval jsem už v téhle hře se slimama? Teď tak nad tím uvažuji, kdy tu byly slimeové. Určitě tu už někde museli být, a jestli ne, tak... Cool. Nový mob. Ale fakt stejně jsem jistý. Se mi nějak nezdá, aby tu nebyly slimeové. Whatever, I guess. Roll. Tyve, to zabíjení bleska má OP. Nechci hitnout medvídka. Jak daleko? Ještě dál. Počkej, asi se podívám na ten look. Freezes on impact. Zkusíme to. Jenom v rychlosti. Protože bych chtěl používat... Počkat, jasný. Takže jo, ono to dává slowness, OK. Jo, ono to skoro úplně stanne. Úplně skoro, úplně. Dobré. Ne tak asi efektivní jak můj look, když je unique logicky, ale je hodně dobrý. Co to sakra je? Za zvuk, to je z toho? To je ten krystal, tady něco spavnuje, to nějaký něco většího možná, nějaký miniboss, že by? V té džungli jsme tež potom měli později už trochu těžší enemáky. Takže typu, že tady se tež objeví potom nějaká větší věc, třeba Yeti nebo tak něco. Akorát pomalu se nabíjí, tak už když na to koukám. Jsem skoro jistý, že tohle nejde rolnout. Ne, nejde. Jinak by tam něco bylo. Na mapě. Wow, OK. Bra. Ne, vždycky se rozpadnou, zajímavý. Pohylujeme se. Už se musíme blížit ke konci někde. Tamhle vypadá to, jo, tady bude asi fight nějaký možná. Nebo taky možná nepočkat. Hele, špán. Proč je nahoře ta brána? To je jako, že to obejdu nějak asi. Tady bude fight. Někde tu musí být fight nějaký. Jo, tady. Kdo tu furt ječí? Je to nepříjemný, chlapíci moji. Ne, blbost, slimeové už byly v téhle hře, teď na tím uvažuju, kde jsem je sakra viděl, oni byli na začátku hned v tom swamp levelu. S
si říkal, sakra, že tu nikde nebyly, to je blbost, aby tu nebyly slimeové v celé hře. Ale líbí se mi ty nový, ty skeletoni, že jako je to jiný design skeletonu, ale líbí se mi to, hlavně tu ten se mi líbí, typek. Ten je hodně... To nemohl být insta, že ne? To byl insta kill. Hold the freak up. Mechanical. Accelerate that fire rate. Počkat, počkat, co je sakra tohle? A ok, takže to je taky auto. Poč, 572 šípů. What the f... Aha, on má totiž maximální ammo a tohle má minimální ammo. Oh, můj bože. Maximální ammo, jo. Co tu je? Ricochet, piercing, co je burst bowstring. Shots nearby enemy when you roll, casting wanderer, jo, počík ten, okay. Tohle je docela zajímavý skill, že bych zkusil vyměnit na chvíli to, hej, já to zkusím schválně. Tohle se vidí, nevím, je mi to moc líto, že jsem ti dlouho neměl, ale sloužil jsi dobře. To je sice cool, ale já se zmu ricochet. Ok, uvidíme, jak tohle půjde. To zní docela zajímavý ten look, ten jsem ještě ani neviděl snad teďko v týře. To možná bude vypadat zajímavě, když budu rolovat. Jestli ten ricochet bude fungovat s tím rolem a vším, tak to bude jako dobré. Schválně to testne. Rolneme. Zkusíme rolnout. Jo, viděli jste ten šíp? Jo, lítej šípy, to je cool. A my jsme na začátku, aha. Jo, my jsme totiž skočili z vrchu. Já jsem idiot. Počkej, jak jsme to obešli? My jsme vyšli tady a někde skončili jsme někde tady. Tady trochu funguje teleportace, to vypadá na tomhle levelu. Whatever. To jsme už viděli předtím. Ok, dva zatím mini dungeony, no. Jeden byl úplně mini. Jo, vypadá to, že tady budu muset naspavnovat i trochu víc těch šípů, ale vzhledem k tomu, že tu mám ten ricochet, tak můžu dávat aspoň nějakou damage trochu větší tím. Což je super. Jo, to musím ničit ručně. Alrighty then. Hele, tohle vypadá jako konec mapy. Divný. To nemůže být konec, nebo možná může. Ok, tři brány. OK, tak jo, to vypadá na tři fighty. Je Creeping Winter, proč mě nenapadlo, že tady budou creepři, ha? Shit. Shit! OK. Zkusíme tenhle. Co je tam na obrazek? Další creeper? Může tam vůbec být něco jiného jak creepři? Tyjo, tyhle kosy společně s houbičkou jsou jako nezastav... Oh shit, já to zmáč. To jsem nechtěl, Jesus, Jesus. Nice. Úplně se dalo čekat, že ta prostřednice zda je ta správna. I když typu, že to se asi generuje randomně, protože typu, že tyhle dvě tež mohly být. A nebo to taky je tak udělané svínsky, že... První dvě, co otevřete, jsou špatný, až ta poslední je ta dobrá, což bych možná i čekal upřímně, že udělají, proč ne? Ej, ty šípy jsou fakt hodně zajímavý. Protože jak rolnu, tak se to odrazí. To je cool. To jsem našel dobrý efekt. A tohle je fakt hodně větší dungeon, zase. Hello. Dokos to drazilo. Do medvídka, of course. Je mi to moc líto. Nechtěl jsem to udělat, donutil si mě. Roll! Hrajte si na Matrixe, když tady střílí okolo vás všude šípy, borci. Moc hezky, miluju tenhle efekt.
Hele, Chago, umři. Jak to, že žiješ? Oh, don't mind if I do. Zkusíme to dolů. Tady do leva, řekněme. Někudy. Kudy. Zdovolením. Okay, zase jsem trefil mervítka, of course. Pod mostem nejde jít. Pěkné houby tu mají, to je hodně cool. To by mohli přidat do klasického Minecraftu. Tady nějaký hnědý shooter, ono to je možná gravel. Když vypadá trochu jinak, i když stone tež vypadá jinak, takže... Všechno je možné. Tak jo, musíme dolů, takže jdem nahoru. Oh, tohle je hezký, tyhle houby. To roste na stěnách, hej. Tady je tolik věcí, co kdyby bylo v Minecraftu, tak to by bylo úplně 10 z 10, jo. Ah, shit. Zasranej cloud damage, jo. Ne, tak jo, no. Co je tohle? Grand Small Defense Boost, ok, to je, tohle, tenhle potion jsem neviděl, ten nemusí být nový. Ten, vím, že jsem ho už hitnul minule, myslím před chvílí, jak jsem hrál, s tím, jakože na této mapě, že jsem ho tam zahlídnul, ale nesmíl jsem si přečíst, co dělá. Jo, to je tenhle efekt, ha, Freezing Resistance, ok. Pravděpodobně, to je teda ono. Zkusíme nestřílet a nenaženem na sebe medvídky. A tady nic už není, ok, takže balíme. No jo, ty taky umřeš, neboj se. Jo, dolů. Sakra, už zase. Jste moc velcí prostě. Hoši, já fakt nemůžu kolem vás obejít. Ale ty kosy jsou OP dost. A to mi padlo jen tak randomně z jedné bedny prostě. Ani jsem nějak jako nechtěl nějaký unique nebo něco, prostě se mi našel. Docela cool. Pěkný shooter. Hodně moc pěkný shooter. Umři. Jak daleko ještě budu muset jít? Ale na těch creeperech je nějaký efekt. Já nevím, jestli oni mají tež nějak resistance, anebo to je prostě jenom jako efekt toho, že jsme v tom zimním biomu. Každopádně to podle mě vypadá dost pěkně. A taky to aspoň vypadá jinak než normální creeper. Když tam vlastně zůstane ten lingering efekt, jak se říká. No jo. Ah, shit, to jsem nechtěl, ano, to už je jedno. Já mám poize na sebe. A tu nic není. Doprava? Půjdem doprava. Jo. Tady ty stalagnity. Jmenuje se ty stalagnity, doufám. Abych nebyl za idiota. Myslím ty krápníky, kamene. No tak, neutíkej mi. Money. Strength potion, don't mind if I do. I see you chosen death. Ooh.
vodní barely, trochu zmrzlé. Já rád ledové koktejly. Hey, what is this? Oh. What the hell is this? What the hell is this? Zajímavý. Tohle není konec dungeonu. Šípka ukazuje tamhle, takže tohle není dungeon, jako, nebo jako je to část dungeonu, ale to je ta venkovní část asi nějaká. Don't know if I do. Jo, to je tu ten mage. Stane mi haže ty ledové šutry. Ledové kusy. Jo, ono to asi je na zapálení těhle věcí možná. Jak se tu rozstřelilo všude do stěn. Fakt připadám, jak kdyby byl v Matrixovi a střílel okolo sebe všude, jen tak random prostě. Shit, shit! Dobré. Aha, okej, hotovo. Tohle se nezapálí? Divný. Bych čekal, že to začne hořet. Možná na to potřebuji něco jiného? Možná to ani nehoří. Tady si. Shit, kdo ještě? Tady dole nic. Můžeš vylíst? Nemůžeš, ok, obejdem to. To stihnul až vygenerovat ten hajzl? Ne, ne, aaaa. Další brána? Hele. Oh, ok. Vypadalo to sice úplně katastroficky, ale jakože ta voda jak zmizela, ale jako not bad, ok, I guess. Ok, teď mám, jo, to bylo shadow, ok. Co je tohle? To jsou jako jen takové cool lampy, jo. Hezký. Tady jsou nějaké dvě bedny ještě, cože? Aha, fakt, že jo. To je nějaký problém trochu s generací to vypadá, nebo něco, nevím. Jak to mě vyřešené, chlapí. No možná to jde celé projít. Zjistíme. Ne, tady nic není. Jenom to ty džbány tři. Musím se nějak dostat tam k těm dvou čestem, to se nějak musí dát dostat. Nevím jak. Tady to být nemůže, to by bylo, to musím jít tady. Z levé strany. Tady z vrchu možná nějak, ale tam asi nejde vylézt, typu. Ono to je schválně udělané, tady ta část jedna, aby tam nešlo vylézt, ne? Jo. Jo, ani dolů nejde rovnou, ok. A dá se tam dostat nějak teda? To nějak musí jít. Teď mi došlo, že tohle jsou pytle, vypadá to pěkně. Ty textury tady. Že něco, co bych fakt chtěl vidět v Minecraftu, tyhle věci všechny. Jo, tady tohle dřevo totiž, ale já se přesně nemám jak dostat. To asi nechám tak, možná se sem ještě vrátím, asi ne, ale to je jedno. To můžu udělat, když tak, jak budu hrát znova tuhle mapu, jestli ještě budu hrát, což asi budu pravděpodobně v budoucnu. Teď se vrátíme. Navíc ani nevím, jak se dostat tady nahoru potom, tady. Totiž možná potom půjdeme zpátky, ještě tu má nebo něco, uvidíme. Teď jdem pročistit zbytek dungeonu. Postoupit někam dál. Máme 30 minut už nahrávání. Ok, počkat, tu má ne. A psi zase štěkají, lovely. Tohle je cool brick.
OK. Zmrzlé liány. Nice. Tady nic. Hele. Učpán. Dole nám tam brouzdá minecart. Já jsem rolnul dolů. Ne, ne. No tak. Vypadá konec. Vypadá to jako konec tady. Fuh. Ten nuk není špatný vůbec. No samozřejmě. Tyhle ty trapky se mi líbí docela. Sice je to jako očekávaný, ale přidává to aspoň nějak víc efektů trochu do této hry. Takže cool. Na vyšší obtížnosti navíc typu, že to bude jako stát za to. Tohle to. Tyhle vlny. Já to teďko jak to hraju na tu lehčí, tak je to docela easy. Ale na tu těžší bych typoval, že jako tu se zapotí někdo. I když to asi každý, vzhledem k tomu, že venku je 30 stupňů, že? Hele, to jsou snad první supplies, co vidím. Zimí. Ten ricochet je fakt hodně cool. Kdo? Ty. Už nejsi. No víc máme jen 1000 šípů, takže myslím si, že můžeme trochu spamovat. Jo. Tohle je v klidu. Oh shit, ale no tak, jak je dlouhá ta nema. Pro Krista, pán i krumpač. Vás je hodně. Už bylo nic. Už se musíme blížit ke konci. Většinou, když projdete dungeonem, tak to znamená, že už jste za půlku. A my už jsme prošli nevím kolika tím mini dungeona. Jo, tohle vypadá už trochu více jako budova nějaká. Takže to možná už je ono. Ale ještě půjdeme sem doprava se podívat, protože teď ještě něco možná je. Jestli tu je třeba nějaký dungeon boční nebo tak něco, tak by se ho hodilo najít. Protože jsem si skoro jistý, že tady jsou tři mise. Jako ostatně minulé. S bohem. No bedna. Další strength potion. Možná by se mohli healnout, pro jistotu. Že máme tak 30 HP. Hele, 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 něco tady. Oh no. Oh my god, there's nothing here. Boss. Tyhle ty zmrzlé boruky chci do hry. Nebo bobule. Jo, bobule. Protože borůvky to nejsou borůvky, to jsou bobule. Nebo myslím, že to jsou bobule, já nevím, hru nehraju v češtině Minecraft, takže. Aha, takhle funguje ten accelerating, že čím víc střílím, tím rychleji to střílí, ok. A to jako se stakuje, to je cool. Já jsem si myslel, že to jako je jenom třeba na pár hitů, ale to je na všechny hity. Dočt. Ale musíte rychle, protože to se pletí vás strašně hodně. Ha, zajímavý. Pěkný šíp. Luk, my bad. Hele, už jsem zvětšil trochu scale.
Prima ne. Tady nalevo. Jo, nalevo. Ty boha, jo, já dneska pletu úplně strany, přitom to je levá strana, já jsem ten debil. Nemám tušení, co se dneska děje. Hej, čbuňk. Máte tu něco? Piece of candy. Oh no, zničený jihlu. Typu, že dveře do podzemí tam asi nenajdu, co? Nope. Proč je ten sněhulák postavený ze sněhových briků? To, víte, že to nefunguje. Potřebujete mít sněhový bloky, ne briky. A tohle jako nejde? Nejde. Ty zasněžený stony jsou tež strašně epic, tyjo, to by měli přidat tež do Minecraftu klasického. Že prostě když zasněží jakýkoliv blok, tak jakoby je i z boku zasněžený, to je hodně pěkný efekt. I ty kameny v tom ledu teďko se dívám, že vypadají hodně dobře. Proč když jím ten salmon, jak se tomu říkal? Salmon není losos, nebo je? No, tu rybu prostě, tak to úplně žvatlám, typu nom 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 nom. Takové prostě divné zvuky, mlaskám tam, tyjo. A jasný, aby bylo jasný, že jím, protože... No, to je jedno. Umři, umři, umři. Spam, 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 spam. Hele, tam už svítí nějaké světlo, to by mohlo být ono. Další cesta dolů teda. Ještě někdo? A no to pokračuje, tak to není světlo dovnitř, to je jenom světlo. A to není ani světlo, to bylo prostě něco. Tohle je světlo. Ale tady myslím, tady bude asi jenom miniboss, tady boss nebude, boss bývá většinou, boss. Boss bude asi v té druhé, minule byl tež v té druhé, totiž mapy až. No třetí, když to tak vezmete, ale teď nemůžu najít tu boční misi, takže pokud ji nenajdu, tak asi nahraju, natočím jen ty dvě. A tu třetí asi natačet nebudu, což ale jako bych rád udělal, ale jestli ji nenajdu, tak upřímně se mi to nechce procházet znovu, ale asi budu muset, jestli ji chci najít. Jsem se měl podívat, kde ji můžu najít nejdříve, než jsem to zapnul. Nikdo nepřežil, tak to mám rád. Tamhle vzadu dole jde něco vidět už. Nějaká vesnice, že by? To by možná mohlo být ono. Teďko jsem si až všimnul, že nasledujeme řeku, mi to vůbec nepřišlo. Já zase ty. Spam, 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 spam. Jo, ok, to vypadá, že to je ono. Ne, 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 ne. Ah, shit. Můžem nahoru? Můžem. Illusioner. Ok. Dáme 1v1, bro. A musí se portnout ke mně. On točí, co? Ne, já jsem prostřel stěnu, sakra. Jsem musel stříhnout hru zase, protože mi někdo volal. Trefil jsem se aspoň, nevím. Proč je to vždycky až ten poslední, Lucina? Hele, teď to si ty, proč ne? A ok, cool, on má tež rachy, to je ten hajzlo. To je můj trik. Ne, ale tohle můžu dělat. Taky spam, lol. 1v1 jsem říkal a ne 1v5. Okej,
OK. Tenhle luk. Boj, boj, boj. Tenhle luk je dost dobrý. Akcelerace. Rychlá akce. Seems to be spreading from this lonely fortress, which can only mean the shard is within. To jsme viděli na začátku, no, že je někde ve věži ten shard, takže typu, že fortress bude druhá část mapy. Něco novýho, ta ice stuff by mohla padnout. Nebo fishing rod, ok, sure, why not? Vylepšit si nic nemůžem. Což znamená... Mám lepší chainmail. Ale horší věci jsou na něm. Ale tenhle chainmail je hodně dobrý, ale je zase slabší. Popřemýšlím nad tím, asi si ho ale vemu. OK, dámy a pánové, děkuji za sledování dnešního dílu. Příště nás čeká... Jo, to Secret Mise. Jo, Frosted Fjord, jsem si to myslel, ona je někde tady, ta část, ta mapa. Jde najít, ta Secret, ale já jsem ji nenašel, to mě štve. Bo ty Panda Plata už jsem našel, že jo, takže bych jsem čekal, že to najdu i tady, ale jako ne, no. No, každopádně, příště nás čeká asi Lone Forest, pokud si nedám tu práci a nenajdu tady tu Secret Mise, což asi zkusím. Tak jednou, dvakrát maximálně, protože jako nechci se mi procházet za 3/4 hodiny znova celou misi. Ale proč ne? Udělám to, abych to natočil celé to DLCčko, protože tohle bude nějaká vesnice, to bude zase nějaký speciální objektiv asi, jako byl tady, že jsme se museli dostat k těm pandám, což bylo jako docela cool, ty pandy jsou hodně cool, pandy. Ale když nepovede se mi tohle, tak příště nás čeká Lone Forest. Oh, Fortress, sorry. OK. Tak jo, u dalšího dílu, popřípadě jiné série, zase zatím čus.